Tak hoši, dobrý den, kolik je to? Kurení, já jsem to nestihl, kvůli cyklistům jsem to nestihl, kvůli cyklistům. A jak hraju? Dobře. Dobře hraju. Jsou lepší jak? Ano, jak Rusama. Jak Rusama? Ano. Kurení. Paráda. Paráda. Tak kolik to bude, kolik si tipnete? Když to je 2-0, 19. 5-2. 5-2? 5-0 počítám. 5-0? 5-0 počítám. Tak, díky. Jsou ve Svatoborysách mistrině v hospodě a tady to dobré hučí celkem, ale slabé ještě. Zarvíte Češi do toho! Češi do toho! Češi do toho! Češi do toho! Dobré, dostanete po malé borovičce za chvíli.